Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 7, 63, 45, 69, 42, 78, 21, 17, 36, 31, 35, 71, 60, 70, 27, 48, 28, 57, 19 a číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 8, 3, 2, 8 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.